connected. Už mě slyšíte? Ano. My to slyšíme. No, už mi to spadlo, že je internet skurvený. Jsi pořádně skurvený. Ahoj, Radku. Ahoj. To jsou z této zaprcu, boši, jo. Už jsem podal výpověď tady u této společnosti. A co? Tak protože mě sedou. No a co ti řekli? Nic. A proč? To jsi měl od koho? UPCčko by, vole. UPCčko bylo dobrý, ale by to mal Vodafone, no je to horší. Já nevím, mám jenom problém, jako mám to furt víceméně stejné, jak jsem to měl, jo, tak nevím. Teď jsou každou chvilku výpadky internet, telefon, televize, furt. Jako mi se v poslední době stávalo, teďkom co jsem doma, třikrát, čtyřikrát za den spadne internet, vole, je to kurva normální? Není. A když jim něco píšu, tak mi kráva napíše o Wi-Fi něco, vole, říkám, a dobré, vole. Původní telefon, co bys dělal jako. Je to zatím jako jelo, jako jak jelo, jo, ale mě by to pořádně zahrabilo. A dneska byl celý den klid, no, tak jsem čekal něco takového, no, samozřejmě, že. Jirko, mi to spadlo taky, ne? User joined your channel. Zatím si moc stěžovat nemůžu, jo, ale to není řečené, že se to nezmění, jo. Thank you.
User joined your channel. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj. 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 Ty chodíš teda fakt jako úplně na doraz. Já už chvilku letím, já jsem se teprve teďka přihlašoval na TeamSpeak. A jak to děláš, když máš Kondora? Já si to jako pustím si jako okno jenom TeamSpeak a nechám si ho jako v liště a potom se to jenom zapnu. Aha. Bych neriskoval. Úplně věříš tomu Kondoru. To je už na poslední. To už si dohnal Toma, jo? Tam Vlček. Jo, čau. Jonzek, tady je čau. Ty jsi už první ale otočil, Boši. Ne.
Dneska je ticho. Všichni se soustředí. Tak. Nebudu toho usu.
Čau Tome, co tam točíš? To je na mě? Ne, jo. Jedna, dva. Už to slábne, jedna, jedna. Čau Tome. Čau Lubo. To bude celkem loterie dneska. Třeba vyhraješ? To pochybuji. Ale zatím nic pořádného neměl, nebo trošku kloudného teda. Na těch mrakách ani nepoznám, jak to jsou starý.
User disconnected from your channel. Tak jsem, kluci, skončil u jedničky. To bych nezvládl dneska. Dobre, Rudo. Rudo, čo by si nezvládol? Dnesňa a dve hodiny sú dlhšie ako inokedy, keď sú dve hodiny. Byl jsem moc nízko a byl jsem v blbý poloze, uči větru zleva a tak dál. No. Jsem dvě možnosti. Buď já vím, jak se tomu říká na Slovensku. Přistát a rozbít. Myslíš, Radku, vyhovorka? Ano. To je trpělivost, to je vše. Tak, já se taky rozloučím. Jsem to poslal někam do Polska do pole. Jaj. Tož ahoj. Ahoj. Tož ahoj. Paš, čau. Pošli děčečku i tak. Jo, pošlu. A já mám poslat děčečku. Samozřejmě. Měl bys. A FTR to se posílá? To bude až potom, keď sa začnú hlásiť prvý, ktorým to nejde dať na Kondorku. To mi neber, to si chcem vychutnať. Som si na to práve spomnel. Že bych sa prihlásil? Mám zo pár horúcich kandidátov. Jenom nejmenuj. Jak sa Erik začne smáť, tak je to jasné.
No to nejde dát na kondorku? Jde? Jde. Jak víš? Viděl, teraz tě prudko prekvapím. Jde. Hej. Dobre, tak nech si dáte, no. Ja vám to neberiem. Počkám. Vždycky se ten mrak rozpadne, než k němu doletí. Kde se tak cirka nacházíte? Já jsem v Nitře. V Plzni. Za tím lesem. Či jsi chcel izbu? Konkrétně. Tak já myslím, že to u toho A tečka je to jedno. Asi také myslím. Jestli izba nebo ne izba. Tak potom jinak. Zatím se nacházím vo virtuálnom vzduchu. Pola, taky ve virtuálním vzduchu a teď jsem nad tím polem. Virtuálním polem, hej. Tak ty mám po celou polu, jo, tam je vlastně. Tohle si kdy jsi. Cesta tady je. Nad tou cestou jsem. Já tu mám jazierka, ku kterým Ruda nedoletěl dneska. Dvě velké. Aspoň bude mať viac času dať nejaké statusy na Facebook. Alenko. Pozdravte Alenku. Ahoj Alenko. Kdo je Alenka? Taková jedna paní, nebudem to tady jmenovat, bo se strhne tady slovní přestřelka. Eriku, dostal si ode mě ten Facebookovou přílohu s tím bubeníkem? Ano, přišlo to. Jsem nestihl ještě odpísat, lebo keď jsem dneska přišel domů, tak vyšel hangar update a v té chvíli jsem byl zahltený zo z každé strany. Jo, jo. Já nevím, jestli to je těch 8 celých a něco megabajtů celý, nebo jestli to má být 20, bude to jenom zkrácený, ale je to zajímavý, no. Ten klub má velký talent. User disconnected from your channel. Musím dať Vario do opravy, že 1.7, to nie je možné dneska. Už som jel, chvíľku. Musím ho dať nakalibrovať znova. Asi jel si taky. Teď to mám takové normální 0.4. Je mi nějak celkem blbě, mě v krku, mám rýmu, jdu na čaj. No máš korunu? Mě z toho nebude nic dalšího. Čaj s rumom, Rudo. No něco musím udělat. Nebo rum s čajem, protože
nebyli v krku docela, ale to je pravděpodobně takový normální stav. To chceš rozpůl. Ale rozhodně nějaký nerváty a takové věci, to vypětí, to, co bych za chvíli dostal možná i horečku z toho. Ty máš nějaké vypětí někde? No, udržet se na zemi, to je docela vypětí pro mě. Jak jsem se dostal na 900 metrů, tak už i nade mnou, i co jsem viděl, co kroužili, tak mi to nebylo. Učí, mějte se dobře a čau. Čau. Ahoj. Čau. Čau. User disconnected from your channel. Rodo nemal svoj týždeň. V stredu rozbil lebečko. Si kúpi nové, no. Má veľký dôchod. Zlotý stôk, ale zlaté stupaky tu dnes sú v zlotom stoku. Nejsou, nejsou, je to aj prd. Kde zlotý Outland? Abych inak ten metr, co tu mám, necelý netočil, ako mám nic dopředu. Máš motor, môžeš ísť na reštart. Jo, a potom tu doletím, zase tu bude hovno. Tak to byl takový fofr, že jsem se nechtěl ani rozloučit. Celé mi to záchodovo. Celé? Komplet restart počítače. Tak jo, dobře doleďte a dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Proč jde restartnul komp? To nevypadá na souvislost s Condorem. To nebude, jak tady vypadá, jestli něco děje, jestli to udělalo jednou a tady se něco s tím děje. Já vím, čím to bylo, mi odcházel disk. Tak jo, to jednou padlo. No, tak jo, podezdívám. Měl zlobý disk. Tak jo, dobrý vás všem. Dobrý. User disconnected from your channel. Zero.
ani nevím, kdy jsem startoval. Bude mi to celkem jedno. Co, Lubo, jak to jde? Jsem u nějakých těch jezírek před nima v Polsku. No, já asi taky. Já už jsem v Polsku. No, asi jo. Když tam jazdí maluchy, tak už si tam. Já vím, co tu jezdí. Kurva, čerstvá chůra se to zrobila. V pravou den, prle. To je všecko rozsypané snad. Už je z těch jezírek nějaký čerstvý mrav? Levovodních. Cože? Levovodních se udělá chmura. No. Západně. A tady potočí asi zpět košem. A je pěkná. Západně u nich? Co? Západně u nich? Jsi tak daleko? A spíš jich no. To bylo výživná. Thank you.
Letečí samé jedna, dva, tak nějak průměr. On možná i mý. Tak vypust motor. Sulit, kam to mech? Já jsem nad tím jezírkem teď. Moje Radku. Točím v čistým. Já jsem nad tím železnici. Čau. No nazdar, ty stačil tu chmuru, co jsi udělal vedle mě, prakticky za mnou. No. No, no, asi 2-4 tam bylo. No tak to nebylo západně od těch jezírka. To je pěkný, 1-2. No od toho prvního jezírka, to je západě, no. Jo, západ. No to není nic, to je všecko staré, jako. Zkusíme tu Ramzovou, no. Když ho odjdeš? Živočka na Ramzovej. Jako já jsem tu chmuru viděl, jo, ale potom, co jsem točil čerstvý, jako a bylo tam 0,9, jo, tak jsem tomu nevěřil, že tam je něco lepšího. Bylo pěkná, no. Tak CB vyhrál jsem. Co zdaleka, ne? Tak zblízka. Netreba zabúdať, že ani najlepšie MCR nevyhráva. Luboš to už pozná. Jo, jo. Najlepšie MCR ti môže dať aj pekné 17. miesto. No. I 24. A tak počítam, dneska budu rád, jak budu do 50. Neviem, či dneska letí 50 ľudí. Vidíš ty, jak je to se mnou špatné? Budu 54 z 50. Už letělo spousta lidí, už letělo přes týden. Spoustu, teda dva. A měli lepší počasí? 4x. Když je to extra server, tak musíme mít lepší počasí. Takže extra počasí, jo, dobré. Riku, příští týden poletím zítra už. Já bych chtěl na příští týden extra počasí teda. Ne extra server, ale extra počasí. Co by to? Ale není to čerstvý tady ten vlevo? Spíš mizí.
že kto to tu so mnou točí a to sú Rusáci. No, Rusáci tu s náma letí. No, je to môj kuchař? Tvoj kuchař neviem. Kuchař je dneska? Jo, je tady dneska. A čo vaří dneska dobrého? AV7 bolo 8, tu mám dve dajami. Šašlík, ja to točím dál. 0,8, tak ukáž. 0,80. To bude asi zase boršť. Zase boršť. Alebo varí vodku, najlepšia večera. Aj raňajky, aj obed. No, vodku bych si dal. Dneska. Už zajímalo, kdo u vás to počas. Už nemohl vymyslet tomu. Proč myslíš? To jsi někde stáhnul určitě. Kurva, ten vedle bude lepší. Soukus. Tak je to AETčko, veď, jak píše Martin, hangára, vrata od hangáru lítat nebudou. Že? To ne, no. Jistě, že ne. To nevadí. A to znamená trápení, však to větě. Jasně. Tak jsou tací, co dělají AET, aby to bylo, aby měli AET, jako zase. No říkal, že jsem takhle lepší. Třeba ještě penalty za mrak chytím, to mě poser. To není možné. Jí to povedl. A nechytil jsem, dal jsem brzdy. Je lepší, ne, Luboši, než tamten. No. Strasy, jsem stejně tu. Ty jo, že by som sa zviezol po králickom sněžníku. Co vzdál? No dopředu, tam jsou lepší, víš. To ako vieš, že to lepší? To byl čerstvý, jako tenhle. Já nevěřím tomu, že tam budou lepší, jako já mám všechny takové, jako. V Kondore už dávno podle tvaru mraku neurčíš, čo je pod ním, to kedysi bejvávalo. Ale jo, ale... Ale ne, vrachy, určite tak nie. Tak to dojebali, že už to nevidíš. Máš pekný mrak s končiacím stupákom úplne v pohode. To sú tie, ktoré podletíš a bariu ani neťukne.
to sice, jo. A to jednička nemala. Keď mal mrak ešte pevný tvár, tak tam niečo bolo. A nie, že dneska letíš pod krásne tvarovaný mraka. To už sa do mňa zapadnú ani nejaká matúra. Zapadnú? No. Poč do 18 stovek a tam už všetko končí. Jo, měl první mrak, ano. Ten jsem vytočil a bylo pod ním jedna, dva nebo na čtyři možná. To byl za tak nejlepší mrak ze všech, co jsem měl dneska. Už ani nevím, jaké to bylo. Sranda, že na Bečku ještě nemáme pole. Kolko poli máte na Ačku? Ja neviem, ja sa nepodívam. Tak spokojných zákazníkov UPC sa nepýtam, hej. Asi dve a dve R-ka. No jedno R-ku mám ja, ne? No tak ty seš tretí. Oho. Typujem, že tie R-ka budú Poliaci. Na Rusy, ale Rusy sa u nás. Samozrejme, všetci ste robili briefing, ale len tak úplne náhodou pripomeniem zónu v poslednom sektore. Myslíte? To, ja tam veselá. Aj keď viem, že všetci ste poctivo robili briefing. No ja som sa na ňu koukal, že tam tu aké púl sektoru v prdeli. Ja si myslím, že k nej ani nedoletím. Asi to taký myslím. Králický snežník, ani králici tu nie, ani sneh do prdele. Králiky sú pod ním. Králiky chová doma tento ovečka. No a ten chová doma asi ovečky zase pro zmenu. Smerovka. Ukazoval mi dnešnú večeru, ak som typoval, že to ukradol králiku. To ľubo je lepší? Je. Je to aspoň 1-3? Já myslím, Eriku, že králice by to nežrál. Nechcel som sa rovno opýtať, či si sa s manželkou pohádal, alebo... Ako prílohy to bolo fajn, a kde si mal jedlo k tomu, Marťas? To nebylo. Tak aspoň nulku dáva králik jeden vydrbaný. Mi to tam celkem dýchalo jako. Hlavne to je krátke, tu sa moc ani neoplatí doberať to, len fakt využiť to znížené opadanie na 10-15 kg. Tomu si doplatilo, ak tam letíš 3 metry, tak sa to oplatí určite. Mi to práve tam koplo trošku silnej a říkam si, že by sa nieco dělalo a udělal som zatáčku a prd. Kurva, ľudia, neviem, jestli je lepší ako...
Nemáš kolovonku alebo brzdy? Bo Lubo stále hlasí 2-4 a ty 1-2. Hlasil to jedno. Minimálne ten vietor dozad je podstatne príjemnejší teraz. To určite. No, vedle jsem měl 1-1, tady mám 0-9. Já mám 1-4 až 1-5. To čím úplně blbě, no. Tak si ještě povedzte, jako máte vody a máte to rozhodnuté. To tam ještě nechal, ty. Mám určitě litru míň. To je lepší, 1-2 už mám. Tož CG. Jako všude, jako 1-2. Stříhač přiletěl. Nazdar, chlapci. Ahoj. Ahoj, stíhači. Jirka nešahal na káble od včera. Nešahal. To je dobré. Co zas mu bouchli saze, nebo co? Ne, si to tam poprehadzoval astronaut Nemeček a už to nezapojil správne. S Jirkom by som na ISS neletel, už by sme sa nemuseli vrátiť. Třeba byste doletěli na ten Mars. Zkoušeli to dokování na ISS, jak měli Space X. A dokonce se mi to i povídlo. A jak Diany, dobré? Dianisti. Máme nikomu z Dianu dneska? Skoro všechny. To vzal? Jo, 19-2000. Si to musím užít. No, on je asi po něm.
ale po tom startu jsem čekal, že něco na tom pradědu, že tam na tom hřebeni něco bude a vůbec nic. Bylo to takové divné. To je vymalované tam bylo. Máme to vybuší, kdy nedělá nová. Kde? Před tam. Tebou vlevo. Tady vlevo kousek ode mě dělá, no. Jde pod tu čerstvou, jo? Jenom okno. A asi to dotočím, jo? Jsem to musel už vypadnout s tam, aby už to skončilo. No dá to nás. Dál. Tome, jsou tam 3 metry? No, jedna jedno letí. No. User disconnected from your channel.
jsem si prdnul a měl jsem jich chvilku 1-5. To je hezký. No, ale už nemám prd další, víš? Tome, čo tam máš za triedu na pondělok? Ty krása, teďko... Jo, úplně. Jenom JS-ko... co tam je to druhý? EB-čko... On ta reseta máš pomoct. Musím změnit na EB-čko, teda ten index. Ne, ale či tam nemáš něco z toho, co vyšlo. To už by fakt potřebovali ľudia. Hangar update, aby jim to nepadalo pri vleze. Ne, to tam není, to tam není. No tam není, tam je klubovka vlastně a duáč, jako, nebo respektive jako ten dvousíc. Jako. A školní ještě. Školní. To je zajímavé srovnávání stoupáku. User joined your channel. Musím pryč, mlha. Co je? Čau. Ahoj. Já musím pryč ze stoupáku, už mám mlhu. Tvéda, tu máš silný stoupák. Máš vlučí mlhu. Nie, mlá to preletel Roman Podešva, sú kondenzačné pruhy tam teraz. O, aspoň chvíľko môžu letieť. Máš do plus zubo? Ne. Ještě mám nějaký 34 minut do konce. No ani nevím, to ještě tak nějak budu mít, akorát to neřeším. Thank you.
Ale letiště vidím. No jo. Ahoj, Honzo.
Ale tam je, tyž musel něco nalítnout pěkného, když to tak potah. No, kopa to dobře. Tam vypadá to dobře. To vypadá, že se dokonce i stoupá za kolo.
to vyhovat lepší. Asi nás přejme. Co? Je, jo. Je tu vůbec někdo ještě? Určitě. No, jo, jo. Použem. Teda já. Pomalé kluško, jako mrzne u vás? Že mi to jde buď kurevsky dobré, alebo kurevsky zlé. Já už ho tu drhnu po šíškách. A do kůže. Ty si doma máš nějaké rychle dvě hodiny, počuji. Ještě ne, ale už tam budu. Nebudeš. Třeba by byl někdo doma, ať mu řekne, dlouho bez léku. 5 minut to mám, no. Teď mi skončily 2 hodiny. A domů 2 minuty. Ty si frajer, to obletíš. Ty nevím, mám tu ještě jakýsi kopec před sebou, nebo co to je za harp? To je chopok, tam to svahuješ. To ne, počkej, chopok, to jsem někde jinde. Přičíš domů, bo? Ne, teď budu otáčet. Jdu šel? Ale nevím, asi ne. Mě to začalo bavit. Tak je. Dost neskoro mě to začalo bavit.
lepší pozdě než nikdy. Já jsem na dopoze, ještě mě to nezačalo bavit, takže už mě to asi ani nechytí. Ty potom řekni čas, kolik tam mám, bo já nevím. Co pak čas, ale průměrnou rychlost, jakou máš? No to mi neřekne, ale to je... 159,5. To je to tady. To padne, tyjo. On můj teda. No 2,4 nemám ani náhodou. Jo. Já jsem chcel já na dokoze, proto jsem dokoz doberal na 4x od 0,4 po 1,1 kurník. 1,8. Tak já sedím. CG. To si stalo do teraz. CG. To sedím celou dobu. Kurva, tebe nestačí cračkové počasie, ty pritom ešte aj stojíš. No iste, chodím kolem toho. Víš, čo si mi psal, ako jo? 20 takže, koleček. Takže drepuješ, hej? Za každým, keď začneš točiť, tak drepuješ. Hej. Teda myslel som si, že mám dokles. Tento klesák bol výživný, kurník. A dokles mám, ale ešte, když už mám 2 metr skoro, tak... Je to 7. den, že? A hlavne, keď nevieš, koľko letíš, no. A neviem, kolik letím, ano. 7. A z plus 30 mám minus 20. To bol vydatný klesák, kurva. Jirko, kolik tam mám čas, prosím tě? Dvě 30. Nemám, jako já to budu mít možná... 1,52. No, děkuji. A to byl jeho čas, či tvoj, Jirko? To byl mýty. Aby si náhodou neprečítal svoj. Strašně brzo. A ty no. Si přiletěl brzo? To jakou máš průměrnou rychlost, Jirko? Najvyšší. Lepší čas, nejlepší rychlost. Já jsem se tady rozjel trošku víc, než jsem chtěl. Aj kuchár je už doma, může ti urobiť guláš, Jirko. Máš tam kuchára.